Já vás živě vítám u přijímačů na vlnách dvojky a také v Radiokafe Vinohradská 12. Je čtvrtek, takže se blízké setkání odehrává nejenom na poslech, ale vidíme tváří v tvář naše posluchače. Mým dnešním hostem je, bylo mi jasné, že bude kavárna plná, kuchař Jan Punčochař. A představte si, já jsem ho nenašla sedět u stolečku, tedy jako na tom improvizovaném v uvozovkách pódiu, tam, kde odkud vysíláme, kde si spolu povídáme, ale seděl samozřejmě hned v davu u nějakých dam. Já si říkám, no to je jasné, už rozdává recepty, ještě jsme se ani nenadechli. A já jsem se dozvěděla, že důvod byl ještě jiný, a to je moje první otázka hned po hezké dopoledne na Honzu Punčocháře. Krásné dopoledne. Tak co byste dělal u toho stolečku? Rozdával recepty? No ono to bylo zdvojený, protože je tady moje teta, ale ne, že by přišla na mě, ale protože chodí pravidelně s kámoškama na kafe. A bylo to obojí, takže jsem rozdal i recepty. Říkal jsem, jak má udělat křehký kuřecí řízky, nějaký dressing na salát, takže bylo to hezky zaměřený jak na jídlo, tak na zábavu. Tak tímto směrem se bude ubírat naše opravdu doslova blízké setkání s Janem Punčochářem na dvojce. Český rozhlas dvojka. Jestli některý kuchař umí hovořit o jídle tak, že se vám zbíhají sliny, pak je to docela určitě Jan Punčochář, můj dnešní host v Radiokafe Vinohradská 12. Začali jsme, a zlatý kuchař, musím ještě do té zlatý kuchař, zlaté ručičky. Začali jsme těmi řízky, Honzo, takže já tam jak tomu musím skočit, protože pokud vím, vy tam máte tu tradici, tu lásku k těm řízkům od maminky. Je to tak? Řízky to je asi nejlepší věc, kterou mi můžete dát neděli k obědu. Kterou vám můžeme dát, nebo kterou si můžete dát? Ne, slyšela jste dobře, kterou my můžete dát. Takže si rád dáte i třeba můj řízek, i kdyby nebyl tak dobrý jako váš? No jasně, že jo, ale já věřím, že by byl suprovej. Ne, je pravda, že u nás jsou řízky oblíbené, všechny děti prostě milují řízky, takže doufám, že je nedělám špatně, ale chci si právě ověřit detail, protože jsem právě jinde zjistila, že vaše maminka, což je dopékáme v troubě, také je dopékám v troubě, aby byly křupavé, to mám také od své maminky, ale prý je pokládala na chleba do té trouby. Mm-hmm. To je jako, že abych tomu opekla i ten chleba, nebo to mělo nějaký ještě hlubší význam? Tak tam je důležitý, jaký to je řízek, ale když budeme se bavit třeba o kuřecím řízku, který je ze stehna, který se díl dělá, tak je dobré, když potom se dá dopít do trouby, takže se vezme se ten pekáč, dají se tam dva plátky chleba silnější a pak se tam dají ty usmažené řízky. Přiklopí se to a dá se to do trouby na 120 stupňů na takových 25 minut. A je to proto, aby to neleželo v tom tuku. Aby přesně ten chleba nádherně vysál ten přebytečný tuk. Je místo ubrousku, který používáme třeba po pánvi. Když to no jasně, že ale ten ubrousek se na to přilepí. Ano, to známe. A pak je ze spoda, tak jako není to moc hezký. Tak odlupujeme ty kousíčky. No a když máte dobrý žlučník, tak ono potom ten chleba, když se opeče a dá se tam trochu česneku. Není máte to špatné. Takzvaně dvě mouchy jednou ranou. Ale tedy, když už jsme začali tímto detailem a děkuju za vysvětlení chleba a tedy na těch 25 minut jste říkal, v jaké fázi tedy sundavám z té pánve? No, už skoro hotový. Tam musí být ta kůrka, samozřejmě ta strohanka musí být usmažená úplně do finiše, protože v té troubě už to nedoděláte. Tam jenom se jedná, aby to maso skřehlo, aby se prostoupilo to takový to lepší teplo, než co je z toho smažení, protože to je rychlý, tam je vysoká teplota, takže potřebujete, aby vám jako ten řízek došel. A počkejte, řekl jste na kolik v té troubě? Nevím, 120 řekli, stupňů. Na 120 stupňů ještě, no, ať jsme teda úplně důslední, je před obědem, možná někdo právě začal dělat řízky. Ono je to totiž jako u každého masa, protože vy ho opečete a je to jedno, jestli je to ryba nebo hovězí steak, vy ho z prutka musíte opíct a pak ho nechat odpočnout, aby se přesně ta šťáva, která je v tom mase, aby tam zůstala. A při tom rozkrojení, aby vám nevytekla na to prkínko, protože to by byla strašná škoda. Nic nesmí přijít na zmar. A já už mám zase plnou pusu slin. Já to vidím, já jsem vám to říkala. Tak to je pravda, můj jeden z mých tady diváků v Radiokafe říká, měl jste přinést něco do krabičky k tomu. Proč Honza Punčochař nic nedonesl moderátorce, o tom si řekneme za chviličku na dvojce. Škádlím, když říkám, proč nic nepřinesl, ale
jako úplně vážně to vaše vajíčko, takový to vaše vajíčko, co není vajíčko, co je z čokolády v karamelu, že jako to by tady na tom stole se nestratilo, zase neurazila bych. Ne, vtipkuju, děláte u Matěje ještě to vaše krásný vajíčko. No jasně, že jo, děláme. Tak přeložte, o čem mluvím případně. A my u Matěje děláme takový dezert, který je ve tvaru vejce a on i tak vypadá, takže skořápka, ta je dělaná z karamelové čokolády. Uvnitř je bílá čokoláda, která je našlehaná se smetanou a skořením. A žloutek je udělaný z manga, který je udělaný tak, že se ještě okyselí trošku, aby to bylo osvěžující. No a přijde číšník, má prázdný talíř a to vajíčko vám mrskne na ten talíř, takže se rozbije stejně jako to vejce, když vám upadne na zem. A je pravda ale, že jsme tam měli jednou, a to už to děláme takových 5-6 let, protože už jsem to dělal i v Grand Cru, tak tam byla dáma, taková křehká blondýnka, ta se chudák rozplakala, no, že jsme jí to rozbili. A to nepochopila. A kde se vzal, tu se vzal tenhle recept, odkud je? Tak ten recept je mýho cukráře, malýho Itala takovýho, který je úplně přesně v tím, že on je Ital, takže je tak impulzivní, že když on začne, tak já jdu z kuchyně, ale je skvělý, mám ho strašně rád. A já jsem, ne ten recept, ale ten nápad jsem viděl v jednom pořadu, tak mě to tak kouzlilo, ale ne, že bych vzal ten, úplně ten recept, ale a vzal jsem jenom ten nápad, protože se mi to strašně líbilo a myslím si, že je to fórek, který k tomu patří, že do restaurace nechodíte jenom si nacpat ten pupek, ale za tím zážitkem, jako do divadla, jako ano? Posloucháte rádio a všechno. Naprosto s vámi souhlasím, ale vy jste sám mi tak špitl, to se klidně zeptejte, proč jsem nic nepřinesl, já se ptám a vůbec netuším, proč se mám zeptat. No, protože jsem včera vypadl v 10 hodin z práce a zapomněl jsem ho v lednici, to za prvý. Teď jste mě překvapil. A za druhý, protože jsem ráno odvedl děti do školy a šel jsem běhat a pak jsem rychle pospíchal sem. Takže... Musím říct, že všechno, co jste vyjmenoval, vás nesmírně šlechtí. A co tam teda zůstalo v té lednici? Právě to vejce. Ne, já jsem zbyl... Přátelé, to nemáme s Honzou připravený. Ne, to je ne. Živá, čirá tvorba tady v Radio Café Vinohradská 12. Mimochodem, vy jste nejenom to všecko, co jste vyjmenoval, te dva, tři dny, jak je to dlouho, co jste dotočili Masterchefa novou řadu? Masterchefa jsme dotočili v červnu, ale teď jsme dotočili v pondělí, jsme dotočili Souboj na talíři. Jo, Souboj, tak pardon, to jsem se spletla, no, takže ten už je úplně hotový Masterchef a Souboj na talíři další projekt. To znamená teď úplně volno od televizních projektů nebo něco dalšího? Jsem rád, že jste dodala od televizních projektů, protože ono to občas vypadá, že pak už nic jiného neděláme. Já si osobně domnívám, že máte strašně moc věcí ve frontě, Honzo. Já právě valím těch 7 měsíců před sebou tu krásnou kuchařskou práci a teď konečně už budu moct být v kuchyni, takže to je pro mě to nejlepší. Ne, že by mě tam to samozřejmě nebavilo, takhle to nechci, aby vyznělo, ale přece jenom jsem kuchař a být v kuchyni a vidět ty lidi, jak jsou šťastní, že jedí, tak je pro mě strašně hezký. My se dostaneme k tomu, co všechno můžete vidět a kde my vás můžeme vidět a navštívit, jak moc rád jste opravdu živě v kuchyni a nikde nejste schovaný. A když už jsme nakousli ty pořady oba dva, můžete nějak vy vnitřně pro vás srovnat, když jdete z jednoho do druhého, jak moc Aha. je to jako jiné? Co lepší, horší jsou špatné otázky, jiné? No tak je to tak jako nebe a dudy, protože Masterchef je takový formát, který je přísnej. A když mě lidi znají, tak já moc přísnej nejsem. No a právě... Hrajete přísňáka? No, hraju přísňáka, no tak musíte těm lidem říct, že se jim to nepovedlo. I když normálně, když bych někomu přišel na návštěvu a udělal by špatný míchaný vajíčka, no, tak bych mu asi neřekl, ať si jde jako sednout a že ho vyhodím, že jo. A snět byste je, Honzo? Ježíš, já jim psovi z misky doma, já jsem... vděčný strávník, takže to jasně, že jo, ještě bych mu to pochválil, pak by mě možná to mezi zubama trošku škrábalo, ale samozřejmě bych je pochválil a snět. Už jsme snědli horší věci, než špatně udělaný míchaný vajíčka. V Masterchefovi? Ježišmarja, tam bylo věcí. Já v živý paměti mám jednu věc a to doopravdy už je třeba 3 roky a to byl syrovej vepřovej mozek. A ta dáma si myslela, že ho udělala, ale ona si nezapálila tu plotínku, takže... Začali jsme takovým srovnáním těch dvou televizních projektů, Masterchefa a Souboj na talíři a
Logicky už nás to přivedlo k tomu prvnímu, k Masterchefovi, co tam třeba letělo takzvaně do koše. Mě to malinko odskakuje, vede jinám a vrátím se k tomu srovnání. Co někdy, kolik věcí, jaké věci, kdy ve vašem životě vaše díla letěla do koše? Ježiš, to by bylo košu. Až tak? No jasně. Tak co se vám tak vybaví, že opravdu jako muselo se spláchnout podobně jako ten mozeček? Ježiš, víte, kolik já už jsem toho spálil? Protože já jsem docela ukecaný člověk, tak já se vždycky někde zakecám a pak to spálím. Ale ono to ani není tak, že by to nebylo jako dobrý, že by se to nedalo sníst, ale vy s tím sám nejste spokojený, takže to nikdy nepustíte tomu člověku, tomu hostovi, který za to platí. Takže když vy s tím nejste stoprocentně spokojený, tak už to jde rovnou automaticky vedle. Takže můžu to říct, jako, ne, že bych to tolik spálil, ale, nebo zkazil, ale ne vždycky jsem spokojený s tím, co uvařím. Já sám. Ale to je dobře mít sám tu metu. Tu. No, vidíte to, zlatý kuchař má ještě vůbec před sebou pak ale nějakou teda metu? Ježišmarja, tam je met. ale nejdůležitější meta je jasně, děláme to všichni pro biznis a pro to, aby jsme z toho měli radost, takže plná hospoda. Je to takový klišé, myslím si, že to říká každý restauratér, ale plnou hospodu, když ji projdete a já to vidím tady jenom v kavárně, když je plná kavárna, všichni mají dortík a kafe, tak musíte být šťastný, takže to je ta meta. Já jsem slyšela, že jedno z prvních jídel, které letělo do koše, bylo, když vám byly 4 roky. To znamená, že už tam... To by bylo malinko možná víc, 4,5 možná. Pardon, omlouvám se za takový přeřek. To je zásadní změna samozřejmě. No tak co to bylo? To znamená, že už jste vařil ve 4,5? No vařil, já bych to neříkal vaření, tak ale já to miloval už od malička. Já jsem nikdy nechtěl dělat něco jiného, nic jiného. A bylo to kuře na citronu a bylo to doopravdy tak hnusný, že moje maminka s tátou říkají, že snažili se to sníst, něco jako já, když se nepovedou ty míchaný vajíčka, ale nedalo se to. Tak to letělo do záchodu a to musím říct, že mi připomínají dost často. A teď má táta 70. narozeniny, tak mi to vnuklo v myšlenku, že bych mu udělal kuře na citronu. Já velký potles v Radio Café, myslím, že vás všichni podporujeme. Až si vás příště pozvu, tak na to udělejte. Do toho mimochodem, ale já mám teda kuře na citronu moc ráda, jako kombinaci kuře na citronu. Já taky, ale nesmíte tam dát do 4 porcí 4 citrony, no. To chápu. A dělal jste jako dítě takové ty pokusy, klidně mi i vyreagujte, jestli zvedněte ruku, kdo jste to dělal, protože tím jsem byla teda doma proslavená já, že maminka mě nechala vařit, co chceš, taky 3-4 roky. A já jsem opravdu, to už by dneska při té drahotě, která je, snad ani nešlo, a já jsem opravdu smíchala jako cukr, piškoty, sůl, mlíko, puding, sýr, prostě dort, pejska a kočičky, hadr, i to jste dělal? Ne, to ne. Fakt ne. Vy jste byl prostě kuchař od narození. Já jsem vždycky chtěl, aby se to dalo jíst. Ne. Přátelé, proto to říkám. Takhle vypadá kuchař od narození. Já to jenom hrála. No, to Takže jsme se neminuli profesí. Naprosto je to tak. Ať učiníme zadost tomu tématu, který jsme nakousli, od kterého se nám to samozřejmě velmi chuťově větví dál a dál. Tak pojďme k tomu srovnání. Takže Masterchef a pak byl ten souboj na talíři. Tak... Já se ještě vrátím k tomu Masterchefovi. Vy jako po roce máte taky ještě takovou tu, nevím, takový to poslání vybrat toho nejlepšího. Takže máte tu takovou tu zodpovědnost, takže ani nemůžete dělat tolik těch kravinek jako právě v souboji na talíři. A tam se ukazujeme v pravém světle. A kdybyste viděli, kolikrát my se smějeme od rána do večera, když ta služba začíná v 7 a končí třeba v 10, v 11 v noci, tak to jsou takový ptákoviny. Takže my tam jsme normálně, jako jsme v osobním životě, takže jsme tam. Takže takový 3 malý hovátka. No, mohli bychom, nechci vůbec říct 3 malá hovátka, ale mohli bychom tedy jmenovat, koho tam uvidíme. No tak my jsme vlastně už 4, protože Přemek Forejt, Radek Kašpárek, no a přizvali jsme Romana Stašu, takže jednoho výherce, Masterchefa, který si myslím, že asi je nejvíc populární z těch vítězů a on tam s náma blbne taky. Takže... A ten čtvrtý, tak počítám do 3 jako no, herečka. A já? Jo, takhle. Na mě byste úplně zapomněla. Já jsem tady. Herečka, dojď.
Připomněl pohádku Eduarda Petišky, jak se kluci neuměli spočítat a furt se počítal, je ten nepočítal sebe. Když jste na mě zapomněla? Ne, na vás se nedá zapomenout, Honzo, to vám chci. Je to nedošlo. No, je to ten projekt, který byl taky u Tomáše Hanáka v Nížboru. Ano, ano, u Tomáše jsme byli. A vařili jsme smažený sejra, to je úplně nádherný téma. Fakt. Já vidím, že záříte. No, co pak tam je nějaký fígl? No právě, že není. Jak chcete předělat smažený sejra, teď to je blbost. Smažený sejra je jenom jeden a to je jenom, který vyberete sýr, jestli goudu nebo ajdám nebo něco a pak to normálně usmažíte. A když jsme teda u toho, je nějaký ale lepší, nebo každý dělá něco jiného ten sýr, nebo se každý krásně táhne? O to nám jde u smaženého sýra, ne? No, právě, že je to asi o tom, jaký ten sýr je, takže jak je kvalitní a kolik má obsah tuku. Protože ten tuk tam dělá potom usmažení, že se to táhne, že vám to vyteče. Takže čím kvalitnější sýr, tím lepší smažený. Ale my jsme udělali takovou ptákovinu s Radkem Kašpárkem, že on dělal jako Gordon Bleu, takže dělal naplněný ten hovězí svíčkou naplněnou kvalitním sýrem, který se jmenuje raclette, který se rozpíká. A já jsem udělal takový španělský krokety, který byly z dvou druhů sýru a ještě uvnitř byl rak, sladkovodní rak, protože je to takový sladký maso, který se hodí dobře k tomu sladkému sýru. Takže to jsme to takhle předělali, ale všichni hosti řekli, náš smažený sejra je smažený sejra. Takže zbalili jsme si pár švestek a jeli domů. Tak je pravda, že některé věci jsou prostě klasika, nedá se s tím hýbat, nicméně nápady krásný. Je to třeba nápad, který vás tam vnukl, vám přišel jako první, že jste to nikdy předtím nedělal? Jo, tohle jsem nikdy v životě taková je... blbost by mě nikdy nenapadla. Budete tu blbost někdy ještě někde opakovat? Myslím si, že ne. Bylo to tak dobrý, že si to nechám jenom v hlavě. Naším dnešním hostem je kuchař Jan Punčochář a protože sedíme s dalšími lidmi, s dalším publikem v Radio Café Vinohradská 12, tak i během písničky dokázal pobavit, glosovat, povídat si. Já to říkám totiž proto, že vlastně možná před Masterchefem by tomu bylo jinak. Vy jste někdy říkal, že až ten vás tak jako otevřel, že jste měl velkou trému. Vy jste velmi uvolněný, společensky zábavný, prostě přijde mi to velmi jako samozřejmé, taková určitá extroverze. Bylo tomu jinak? No, tak mezi kamarádama tomu asi jinak nebylo, ale když bychom se potkali třeba před 6 rokama, tady byste takhle seděli, když vás tady není stovky, tak bych se sebe asi nic nevěděl. Nebo bych byl tak jako trošku nervózní a měl bych úplně hrdlo až tady takhle. A samozřejmě tréma byla obrovská a pamatuju si na první den, kdy se zaplo těch 7 kamer a my jsme měli něco říct před tím obrovským davem těch kuchařů amatérských. No, myslím si, že už bych to nechtěl nikdy v životě zažít. To bylo strašný. Ježišmar. Fakt hnusný. A tak jako postupně odplouvalo v podstatě tím zvykem, jo. Tou zkušeností. Přesně tak. Je to pro vás příjemný rozměr, Honze Punčocháře? Váš vlastní? Je to jako, no, jako dobrý pocit, co to přineslo? No, každopádně se v tom cítím líp, když musím mluvit a myslím si, že k mojí práci to mluvení patří. Já třeba, když jsem ještě tenkrát dělal v Le Terroir, tak jsem byl objednávat nějaký stoly vždycky, protože přece jenom, když je zákazník, tak chce vidět toho kuchaře, nechce vidět číšníka, s kterým si o tom jídle nepopovídá až tak. A když jsem tam přišel, měl jsem objednat těch 12 lidí, tak jsem odcházel od toho stolu a vlastně jsem vůbec nic nevěděl. Protože jsem měl takovou trému, že jsem nemohl to ani objednat, takže jsem měl vždycky za sebou takovýho číšníčka jednoho, který byl schovaný a on to zapisoval. Není důležitý být showman, ale umět si to poradit, no. Nebejt blbej. Mimochodem, když tady zaznělo, to je úplně vlastně dokonalá souhra, stůl a číslo 12, tak mně se najednou otevřelo téma vašeho stolu, stůl JP Jana Punčocháře, to není jenom jakože dřevěný, hezky vyrobený stůl nebo jakýkoliv jiný. To je pojem, to něco znamená. Pojďte představit tomu, kdo třeba neví, co je stůl Jana Punčocháře s velkým S. No, tak nevím, jestli s velkým S, ale je to koncept takový malý restaurace, kde vaří přímo mezi lidmi a je otevřená od úterý do pátku a dělá se tam 7chodová degustační večeře nebo oběd. Ten oběd samozřejmě může být těch chodů míň. A vlastně ty lidi přijdou, jako kdyby přišli k vám domů, takže oni nevědí, co se bude jíst, co se bude pít. A až si sednou, tak teprve
řeknou, no ale já nejím ryby, já nejím maso, mám tohle omezení, to mám nejradši. A vy to všechno překopáte, ale dělám si legraci. Je to o tom, že oni přijdou, jako by přišli k vám domů a přijdou se nechat překvapit. Takže to je asi to nejdůležitější, že přijít se do restaurace překvapit a nevědět, kam jdu, je docela zajímavý a mě by to lákalo vždycky. Ten koncept se jaksi v realitě nachází velmi blízko konceptu u Matěje, že? No, za bukem. Tak přijdete do restaurace u Matěje, která je na Praze 6 na Hanspalce. Doleva velký sál, kde cinkají půl litry, cinkají příbory. A napravo je taková úplně tam jsou, aby jsme dobře artikulovali, tam jsou nenápadné dveře, které nikdo, kdo neví, co je za nima, si nedokáže představit, co to je. Takže otevřete a tam je mrňavá místnost, kde je uprostřed jeden stůl, který se dá rozložit a tam se vaří přímo mezi těma lidma. Takže ty lidi doopravdy, jako sedíte vy vedle mě, tak oni sedí od toho kuchaře, takže cítí všechno, jak se to připaluje nebo nepřipaluje a můžou se zeptat, na co chtějí, jak se to dělá, jak se to vaří. Je to hezký. Je to tedy pro 12 lidí, ta číslovka tu zazněla, bych ji řekla přesněji, když by přišlo třeba lidí, já nevím, sehnala bych 7 lidí, někdo by se mi omluvil, tak ke mně jako přihodíte dalších 5 kolem jdoucích, nebo asi ne 5, uvaříte, asi ne 5, ale když by vás bylo třeba 6, takže se může stát, že k vám, ne k tomu stolu, ale k vedlejšímu stolu, protože ten stůl se dá rozložit, tak bychom posadili jako v restauraci. By jsme posadili vedle někoho jiného, třeba 4 lidi, ale vy byste nebyli u sebe, neslyšeli byste, co si povídá ten druhý stůl, takže pak se z toho stává normální restaurace. Proto stůl, že se ale ten pořád stůl maličká, dá pořád maličká, pořád takové zákoutí od té velké. U Matěje, malý Matějíček se z toho přesně, stane. Občas bych si říkal, že by se to dalo přifouknout, no, když máme na 3 měsíce vyprodáno, ale je to mrňavá. Jo, takže pokud bych chtěla, tak teď už mám volat. Třeba jo, na prosinec. Jo, přesně tak. Je to hrozně hezký. Že už je to takhle plný. Budu upřímná, všechny zajímá, obzvlášť v dnešní době, za kolik? Promiňte, vy se smějete, ale to se prostě musím, je to jako nějaká taxa, je to podle toho, co byste vymyslel, že budete vařit? Je to podle toho, jaký jsou suroviny. Jo, takže teď je tam hodně mořských věcí a je to prostě cenově hodně nákladný a teď dnes večer můžete k nám přijít na 7 chodů plus nějaký drobný dárky, že bych vám dal brilliant, když jako velice rád, ale to tomu se říká jako amizbůž, aby jsme vás navnadili na to a na to večeři a stojí 2200 těch 7 chodů. Pro jednoho člověka. Protože vy říkáte, večer můžeme přijít a že máte na 3 měsíce vyprodáno. Já když půjdu večer okolo, tak si tam sednu? Ne, máte tam nějakých 12 hostů. Jenom 12 hostů. Tak si tam nesednu, jak mě zvete večer, abych přišla. Já tam zavolám, jestli nikdo se neomluvil. Chápu, já tomu rozumím, prostě buď nahoru okolo. A nebo můžete jít ke mně takhle z druhé strany a můžete mi pomáhat vařit. To zní taky dobře, já si možná stavím večer na to vajíčko, nebo to je možná ten dárek, co někomu dá, to moje vajíčko v lednici. A já vám to potom povím za týden. Naším hostem Radio Café je kuchař Jan Punčochář. Kde se dobře najíst, o tom jsme si povídali s Honzou Punčochářem, jak smažák, jak řízek, to všechno jsme si řekli, ale mám na vás ještě pár důležitých otázek pro mě jako kuchařku. Totiž, když se věci zkazí, což se stane každému z nás, upovídaným se to spálí, nebo přesolí velmi často, často s tím solením, neumím to odhadnout, moc to naložím, přileju solovku, dám nějaký koření, který se nějak zkombinuje. Musí to jít vždycky do koše, nebo jsou nějaké fígly, jak jídlo zachránit, aniž by to byla ostuda a jenom jako slepovaný talířek? Prostě nějaký fígl. A vyberte, jestli přesolené, spálené, vyberte nějaký lapsus, jestli se dá zachránit. No já kupodivu dneska mám recept večer, který je spálený pórek, takže vyloženě chci ten pórek spálit, ale když spálíte jako pečení a fakt ji spálíte, tak s tím nejde nic dělat. A když přesolíte, no to solení, tak to se dá jenom povolit. Někdo říká brambory, tam vyvařte něco takového, to je ptákovina úplná. Já myslím, že je to, a zase to změní tu chuť, když tam dáte chléb, bramboru. Je důležitý asi to povolit trošku, dát tam nějaký vývar, který není dochucený, nebo tam dáte nějakou vodu, ale už to nikdy nebude ono. Jo. Tak máte tedy nějaký recept na to, jak nepřesolit? Jako jít postupně, nebo já nevím? Postupně, no. Přesně. Musíte začít, teda ne nikdy, ale vždycky musíte začít solit jak omáčku, tak vývar hned na začátku. To je důležitý, aby se uvolnily všechny ty chutě. Ale solte s mírou a po případě
ochutnání v půlce toho vaření, na konci toho vaření a pomaličku dosolovat. Jo, ono se říká, že dosolit se to dá vždycky, ale je to blbost. Musíte od začátku hned solit, ale ne moc. Protože musíte myslet, že se to bude redukovat, svařovat a aby to pak nebylo moc slaný, protože vy potřebujete silnou chuť, jak zeleninového vývaru nebo masového, ale ne slanou chuť. To jsou dvě rozdílné věci. Jak to rovnou na potlesk. Tak ještě taková taky věc, velmi individuální, citlivá vlastně u toho vaření. Já si taky nikdy nejsem úplně jistá, vždycky si to znovu googlím a teď pan Google ví všechno nejlíp ve všech variantách, takže se nic nedozvíte. Jak je to vlastně s nasolováním masa? Protože jedna věc, když si ho dáváte odložit na solit, tak zase něco se nemá solit, udělat pak do solit. Bývám z toho někdy taká zmetěná holaka. Rozpačita. Ano, rozpačita. Tam je důležitý. Nejdůležitější úplně ze všeho je ta kvalita toho masa. Jo, protože když si koupím skvělou roštěnou, která je prorostlá, je vyzrálá a je z dobrýho plemene, tak kdybych ji nasolil a dal bych ji marinovat na 2 dny do hořčice a soli a pepře, tak bych byl úplnej s prominutím blb. Protože to změní absolutně tu strukturu toho masa, i tu chuť a hlavně ta sůl vytahuje z toho masa tu šťávu, tu vodu. Takže by ten steak byl vždycky vysušený. Ale když třeba mám nějakou drůbež, ale chci ji třeba namarinuju do jogurtu nebo ji namarinuju do zakysané smetany a decentně osolím, tak tý drůbeži to může zase pomoct. Takže neexistuje úplně přesná formule v tom, jak nasolovat nebo marinovat maso. Já osobně, když mám kvalitní maso, tak ho nikdy v životě nenasolím, nikdy v životě mu nedám pepř na to, ale dávám. V masíru do toho olivovej olej, přidám si třeba citronovou kůru, dám bylinky a nechám 2 hodiny na teple odpočnout. To je pro mě nejlepší a nejjednodušší odpočívání, ale je to fakt o té kvalitě toho masa. Když už tak povídáme vlastně stále o tom mase, já jsem někde se dozvěděla, že jste chvíli byl vegetarián. No, teď se zase snažím. No, tak to je, vidíte tady údiv u všech našich diváků v Radio Café. Dělám to proto, protože samozřejmě já jsem největší expert na diety na světě, takže já vždycky mě potkáte a můžu mít 5 kilo plus, 5 kilo minus, ale jsem fakt odborník na to. Nikdy to nedodržím, ale jsem v tom dobrý. Takže jednak nejíst maso je skvělý v tom, že samozřejmě ubytek váhy je hned, ale je to i v tom, že se vám pročistí absolutně chutě. Já potom, když jsem to nejet asi 3 týdny, jsem nejet vůbec maso, tak potom jsem měl absolutně vytříbenou chuť, méně jsem solil, poznával jsem větší rozdíly těch chutí, takže je to strašně zajímavý, zkuste si to, nejíst chvíli maso, třeba jenom ryby a zeleninu. Je to úplně fantastický, jak se vám to pročistí všechno, žádný uzeniny, nic takového, ale pak, když to uvidíte, třeba v té udírně, jak se to tam zlátne, ten vepřovej bůček. No tak stejně vezmete ten nůž a uříznete a všechno sežerete, takže... Přátelé, tomu, co jsme právě slyšeli, se říká masový vegetarián. Mým dnešním hostem byl skvělý. Děkuji za to a hodně štěstí mu přeju, kuchař Jan Punčochář. Bylo to krásný, díky moc. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.